Ahoj, v tomto videu si představíme atomizér, opravitelný atomizér, který má na rozdíl od ostatních systémů Genesis dvě možnosti použití, a to jak na kapání, tak s možností nádržky. A její název je AGI. Atomizér AGI je vlastně kombinace kapacího atomizéru a klasického atomizéru s funkcí nebo s principem Genesis. Tak, co tu máme? Vlastní nádobka, to si necháme, podíváme se nejdřív na příslušenství. Tady vidíme hned kousek kantalu, mešová tkanina, knot, těsnění středového kontaktu, pérko středového kontaktu, nebo pružina středového kontaktu, ukážeme si, kde je, jeden červík a jeden šroubek do upevnění kantalu. A samozřejmě tento imbusový klíček, který budeme potřebovat, a sada těsnění okroužků. No. A co AGI vlastní obsahuje? Takže čepice nasazená přes okroužky, šroubek uchycení spirály, center šroub k uchycení spirály, těsnění a šroub k uchycení spirály v případě použití s knotem nebo na kapání. V těchto otvorech jsou červíky, šroubky na tento imbusový klíč. V případě, že chceme pouze kapat, jdeme tedy dál už rovnou. Ukážeme si, jak kapat. Takto máme připraveno na kapání, s tím, že tedy musíme mít uvnitř tyto dva červíky, které nám ucpou otvory. Otvory jsou konické, takže červíky jdou spolehlivě dotáhnout. No a v případě, že chceme použít spirálu s meší, tak je nutné tento červík vyšroubovat. Tady. No a do toho otvoru nám přijde meš. Potom můžeme tento druhý otvor použít na plnění. Já ale plním skrz meš, takže žádný šroubek nevyndávám jehlou skrz meš. No, co v tom máme dál? Trubka z pyrexového skla, laboratorní záležitost, žádný plast. Okroužek, jo, ještě jsem zapomněl podotknout, v případě, že budeme používat tento nástaveček pouze na kapání, nezapomeňme si odsud vyndat těsnění, které bychom potom jinak ztratili. Pozor na to. Tak, tento vnitřek, tady už toho moc není, zde je pouze dotyková pružina.
a centerpin, který jde vysunout ven. Pružina je na centerpinu přichycená. No, česnicí okroužek, pyrexová nádobka, zde závit 510, zde závit 510, takže vše kompatibilní. No a pak už jenom takto nasadit do sebe, kde nám ta pružina funguje jako dotyková část. Zašroubovat dohromady. Tak a máme připraveno k nasazení setupu na vapování skrze knot či meš. Mám zde připravenou spirálku z meše, kterou jsem tentokrát ani neopaloval, pouze vymyl v jarové vodě. Oplet a Nikrotal 0,20. Takže do otvoru, který jsme si tady připravili, zasadíme meš. Přichytíme si spirálku na spodku, ještě pro kontrolu v pořádku. No a nyní už můžeme pouze tady chytit pod tento centerpin. Opět to trošku přihnu, abych měl tuto vzdálenost co nejmenší z důvodu přehřívání konce. Tak. No. A je to. Takže takto máme připraveno na vapování. Můžeme si změřit, co jsem tady namotal. Dva ohmy. Ono se nám to trošku změní, až se to rozjede. Takže teď můžu už pouze lehce zakápnout. Případně mohu ještě zkoušet, jak nám to žhaví to dobře. Tak, no a tímto je připraveno AGI k vapování skrz nádobku pomocí meše, která je opatřena opletem a spirálkou Nikrotalu 0,2. Tak. Nasávací otvor opět co nejblíže spirále, takže dávám takto. Tak. Vzhledem k tomu, že je dodáváno bez dripu, použijeme drip vlastní, dle vlastního uvážení. Jak jsem už uvedl, tak AGIčko lze naplnit vyšroubováním červíku na imbusový klíč, ale já tyto záležitosti plním skrz meš, takže
takhle jednoduše jehlou si tam napustím, kolik potřebuju. Tak. No a my si teda ukážeme použití s nádobkou, když už jsem to osadil setupem s meší. No a kapání snad je velice prostá záležitost, takže nemusíme zdůrazňovat, ukazovat. Nasávací otvor proti spirálce. Tak, ještě mrkneme. Má to ty zmiňované 2 ohmy, takže to trošku nakrmíme. Třeba i klidně můžeme zkusit 10 W. Takže naprosto vyhovující. No, tak toto je opravitelný atomizér s možností použití jak na kapání, tak s nádržkou s názvem AGI. No a kdo ho koupí, neprohloupí. Opravdu skvělá záležitost. Mějte se pěkně a někdy u nějakého videa zase se budu těšit. Ahoj.